Radnice Prahy 8 v zimě pozvala především rodiny s dětmi na pláž. Jakkoliv se to může zdát zvláštní, zvát děti v zimě na pláž, nikdo se nezbláznil. Jen městská část ve spolupráci s beach volejbalovým klubem Mládví uspořádala další z už tradičního sportovně hracího dne pro rodiny s dětmi na největším pražském pískovišti ve vyhřívané sportovní nafukovací hale. Na pláž, protože máme báječný beach klub Mládví a protože v zimě není v únoru moc míst, kde by se děti mohly vyřádit na písku. A vlastně tím, že jsme spojili beach klub a velkou halu, tak je to vlastně největší pískoviště v Praze, dalo by se říct, a děti opravdu tady můžou řádit a stavět bábovky, běhat, ale i současně se třeba naučit něco z toho beach volejbalu, protože se jim tady věnují i trenéři, takže se mohou naučit i vlastně základy toho beach volejbalu a současně se tady pohrát. Na děti na pláži v beach klubu Ládví čekal nejen pohybový a míčový trénink, ale také třeba hry, soutěže a skákací loď. Krom toho, že tuhle akci pořádá beach klub Ládví, tak samozřejmě jsou zde k vidění ukázkový tréninky pro ty nejmenší, ale zároveň jako spoluorganizátor je tady městská část Prahy 8, takže tady má vlastní workshop, dělají tady medailonky, rozdávají nafukovací balonky, dokonce je tady skákací loď, ne hrad, která se teda těší asi největší oblibě, tam těžko konkurovat nějakým tréninkem. Nabízíme tady v létě vlastně od krásného dětského hřiště obrovský trampolíny přes tréninky a výchovu té mládeže až vlastně po tréninky pro ty rodiče, jo, i včetně hlídání. Rodiče s dětmi mohou využívat kryté pískoviště v beach klubu Ládví celou zimu. Každé úterý a čtvrtek pak bude pro malé děti k dispozici jeden beach volejbalový kurt od 9 do 12 hodin. A to až do konce března. Milan Řepka, Televize Praha.